Dobrý den. Já jsem Erik Srovátka, bývalý jednatel, já to nepotřebuji. Bývalý jednatel generál registry. Kontrolní otázka. Kdo z vás pracuje ve firmě, která byla třeba předmětem akvizice? A zažili jste ji? Tři. Jaký jste měli pocity? Jasně, je to o pocitech, takže tahle ta prezentace nebude pro geeky a asi to nebude nic technického, spíše to bude takový pocitový, protože internet.cz pod značkou Forbesy, nemá smysl to představovat, a internet.cz koupil generál registry cca před 10 lety a takhle, generál registry měli výborný nápad, protože kdo si pamatuje decentralizaci správy doménových jmen z roku 2003, tak moc dobře ví, co k tomu předcházelo. Bylo tam nějaký e-mailový API a vlastně vznikali komerční registrátoři, kteří se vlastně rekrutovali s firem, který registrovali domény. Nicméně několik z těch subjektů se nechtělo nebo nemohlo stát registrátory a generál registry tenkrát přišlo poměrně s zajímavým řešením, kdy vlastně mezi to API CZNIKu a vlastně postavili to samé úplně to e-mailové API, já nevím, jestli si to tady někdo z vás ještě pamatuje, a proto pro ty subjekty nebyl problém se přímo napojit na to generál registry. To byla ta výhoda. Z toho vyplývá takhle. Generál registry od počátku své existence se zaměřoval na partnery a byla tam jedna taková klíčová věc, a to, že nikdy neposkytovalo hosting. A bylo to smluvně ošetřeno tak, aby ty partneři, aby vlastně generál registry nekonkurovalo nikdy svým partnerům. Vlastník internetu CZ je italská Aruba, vlastně v roce 2008 zkrátka měla chuť dál dělat nějaké akvizice, takže ten internet.cz koupil to GR-ko. No a protože víme, jaká je situace na trhu, a pokud vlastně křížově nefinancujete, víme, jaké jsou marže vlastně v doméně, pokud křížově nefinancujete ty domény, tak asi ten hospodářský výsledek není úplně ideální. Takže tyhle ty dva subjekty, ta matka a ta dcera, koexistovaly vedle sebe nějakých 10 let a jednoho dne jsme si řekli, že by bylo fajn to sfúzovat. Těch důvodů tam bylo několik. Asi ten primární důvod je ta efektivita, kdy vlastně reálně generál registry už několik málo let předtím už de facto neměl své zaměstnance a veškerý ty služby už vlastně poskytoval internet.cz, takže tam byla nějaká vzájemná přefakturace, což vlastně tady tím odpadne. Tak, a my jsme se teda rozhodli, že to sfúzujeme, s tím, že vlastní fúze je taková nějaká právničina, ale my jsme tam měli jeden takový technický problém, protože, jak víme, jsou tam nějaké polsprávy přes to API a my jsme potřebovali řešit to, protože máme vlastně dva úplně nezávislé systémy, Forbesy systém a General Registry systém, a my jsme potřebovali řešit to, aby jsme byli schopní rozlišit, která polsprávy patří té, které doméně a ve kterém vlastně systému je vedena. Což vlastně byla, řekněme, ten blokující faktor pro tu fúzi, takže jsme si museli udělat nějakou analýzu a bylo to klíčové pro ten termín té fúze, protože bychom řekli, když se nám to nepovede v nějakém rozumném, stanovili jsme si nějaký termín a řekli jsme si, když se nám to nepovede do určitého termínu, tak prostě fúzovat nebudeme, budeme fúzovat někdy jindy. Tak, takže já jsem očekával nějaké problémy,
vývojáři řekli, ne, tohle to je v pohodě, to dáme, to je problém, to není, tak v pořádku. Takže jsme se pustili do té fúze, proběhly tam nějaké taky ty právní procesy, což je absolutně nezajímavé. No a takže jsme vykopli, vlastně jsme to sfúzovali k 30.9., pokud se nemýlím, a teď to začalo. A teď ta moje představa vlastně nejenom vůči registrům, ale vůči obecně vůči dodavatelům, ta představa je asi taková, ne? Jakože hodí se někam update do nějaké databáze, něco se někde změní a je hotovo. Ne, ale takhle to nefunguje. Nefunguje to, nevím proč. Takže je to třeba takhle, když si odmyslím ty registry, tak když vemu nějakou obyčejnou nájemní smlouvu, tak oni začnou vymýšlet takové věci, jakože i když zkrátka je to nástupnická organizace, začnou vymýšlet takové věci, jakože skončíme smlouvu a uzavřeme novou smlouvu, takže pak ve finále s tím papírem. Nicméně, nejdůležitější takový ty množiny těch, respektive ty TLDčka, jasně, CZ doména, jo, protože jsme národní registrátor, to je důležitý. V závěsu bude nějaká EUčko, nějaký generický a taky domény našich bratrů slovenských. A takže jak vlastně bylo naplněno to očekávání? No, na první pohled úplně jako nedobře. Že jo. Tak začneme třeba tím Slovenskem. Tak já jsem si řekl, no, tak tady vám pošlu informaci o tom, vy tam provedete update a bude všechno vyřízený. Tak tudy cesta nevedla, takže se musela udělat nějaká registrátorská smlouva, zase nějaké papírování. A pak mě to naopak překvapilo, kdy nějaká tam paní ze supportu mi volá v 5 hodin odpoledne, zítra to uděláme. Říkám, no to ještě jako ne úplně jako zítra, tak já jsem neměl kalendář, tak třeba tak v 9. Tak jsem přišel do práce, jsem nějak to ještě vypustil z hlavy, říkám, ale on se to dneska bude převádět. No, tak jsem tam ještě zavolal, jestli to můžou o půl hodiny pozdržet, a nakonec to teda proběhlo nějak samo. Tak, EUčka, takže Slovensko už máme hotový, EUčka, ty jsou ještě v procesu, tam je trošku takový, řekněme, ten update tam proběhne, nicméně je tam takový neúplně dobrá věc, a to, že pokud máme jeden kontakt navázané na více domén, tak Eurit to provede tak, že nebude jeden kontakt a N domén, ale N vlastně duplicitních kontaktů a to znamená, co doména, to nový kontakt, což asi není úplně jako ideální řešení. Když to ještě, sice ještě nejsme úplně na konci, ale když to shrnu, můžeme říct, že fúze je tak výjimečný proces, že de facto nikdo nemá proces na ten proces. Tak a teď jsme u CZNIKu. CZNIK, to je takhle. Zeptám se, má někdo zkušenost s tím, že by část vlastně domén šla někam pryč, jako velká část, třeba opravdu nějaký balík, že třeba je subjekt, který je pod nějakým registrátorem, pak se stane registrátorem nebo něco takového. Má někdo zkušenost? No samozřejmě tady pan Petrka, to je jasný, ale to neplatí, ne? Takhle. Ten proces je, ono to totiž není první fúze. My jsme kdysi měli společnost Internet.cz, teda tu máme stále, a měli jsme nějakou společnost PES Consulting a tam se to takhle přelejvalo. Pravděpodobně už je to velice dlouho, ale já si stále jsem přesvědčen, možná je to nějaký příběh, který si matně pamatuju, ale já si myslím, že tam zkrátka se ten update udělal a bylo to úplně bez nějakých jako problémů. Nicméně, CZNIK to má nastaveno tak, že on říká, oznamte to klientům, uzavřete si trojstrannou dohodu a zmigrujte si to sami. Takhle. To je ten proces.
Jasně, já rozumím tomu, že jsou tam nějaký mechanismy, které vlastně se nedají úplně dost dobře obejít, ale představa, že migrujeme několik desítek tisíc domén a zároveň několik desítek objektů a na všechny ty objekty půjde notifikace držitelům, kteří zároveň své domény registrují přes partnery, tudíž vlastně tudíž to přenáší na ty partnery a začnou jim chodit notifikace. A znamená to, že podpora těch, respektive support těch našich partnerů z toho nebude úplně šťastný. Náš support z toho by taky nebyl šťastný, protože vůbec. Tak tato představa pro nás byla úplně, představa byla nepředstavitelná. Ale v CZNIKu pracují dobří lidé. A skutečně ano. A takže na základě nějakého jednání byli donuceni. Ty dobří lidé byli donuceni a žádný ručníky ani kýble vodou nebyly použity. Donuceni, samozřejmě bylo to na základě dohody, vyšli nám vstříc a bylo to přesně podle toho mého očekávání. Takže nevím, jak to dělali, to se zeptejte třeba tady Zdenka Bruny. Udělali to a je to všechno v pořádku. To je vše. Dotazy? Tak, my dobří lidé se ptáme, má někdo dotaz? Tak, my děkujeme za pochvalu, děkujeme za prezentaci. Díky. A tímto končí první blok.